Šampóny, sprchové gely, masážní oleje, laky na nechty, zubní pasty, tělová mléka, mýdla, parfémy, zasenky, krémy. Poset.cz. Nepřeberné množství kvalitní značkové kosmetiky pro celou rodinu a za skvělé ceny. Vybrané produkty v akci. Nyní například sprchový gel Aloe Vera 375 ml za 33 korun. Skvělá zasenka Optimal Style za 89 korun nebo krém na ruce s vitamínem E různé druhy za 29 korun. Tak utíkejte na boset.cz.